Před nějakou dobou jsme tu měli video, ve kterém jsem se vám pokusil představit kouzelné tvory, které ministerstvo kouzel považuje za nejnebezpečnější. Dnes tomu bude přesně naopak. Zaměříme se totiž na kouzelné tvory, kteří jsou naprosto neškodní a dokonce prý někdy nudní. Ti mají hodnocení 1x, takových tvorů je ale minimum, a tak se podíváme i na kategorii 2x, která je ministerstvem definována jako tvorové, neškodní nebo ochočitelní. Podrobnosti o tady tomto rozdělení najdete v učebnici Fantastická zvířata a kde je najít, která bude dnešním takovým výchozím bodem pro potrobu hodinku. Začínáme tady kategorii 1x, což znamená, že tito tvorové jsou de facto nezajímaví. Černovřes. Tento tvor pochází ze Skandinávie a vypadá jako narůžovělá houba s černými štětinami. Velmi rychle se množí a dokáže tak velmi rychle zamořit les, pole či zahradu. Do země zapouští šlachovitá chapadélka, která z hlíny černovřesům vytahují různý hmyz jako potravu. Naopak hrozbou pro něj jsou trpaslíci, pro které jsou černovřesy pochoutka. Kouzelníci se o ně příliš nezajímají, protože nemají vlastně žádné využití. Tlustočerv. Jedna z Hagridových chuťovek pro studenty péče o kouzelné tvory. Tento vyloženě nezajímavý červ je hnědý, dosahuje délky až 25 cm a prakticky vůbec se nepohybuje. Oba jeho konce jsou jeden jako druhý a oba taky vylučují sliz, který se využívá jako zahušťovadlo do některých lektvarů. Tlustočerv se živí zeleninou, nejraději má hlávkový salát a skutečně na něm není vůbec nic zajímavého. To jsme rychle proletěli kategorii 1x. Samozřejmě tady těch tvorů je úplné minimum, asi i proto, že přece téměř každý tvor vám může aspoň trošku ublížit, nebo je s ním aspoň nějaká práce na to, abyste ho ochočili, což evidentně u černovřesů ani tlustočervu ani nějak nejde. Pojďme se tady podívat na další tvory, kteří už teda jsou ochočitelní a občas by vám mohli nadělat nějaký drobný problém. Auguron. O těchto ptácích jsme mluvili poměrně nedávno ve videu o skryté věžní komnatě, ve které se nachází kniha Vpuštění a pero přijetí, takže je možná dobře znáte. Jde o tvora, který se vyskytuje především v Irsku, podle kterého má i přezdívku irský fénix. Je to zelenočerný vyzáblý pták podobný supovi. Jeho typickým znakem je jeho houkání, které je velmi nepříjemné pro lidské uši a dokonce se o něm rozšířila pověra, že je před zvěstí smrti. Ve skutečnosti však pouze ohlašuje příchod deště. Jeho peří odpuzuje inkoust, takže se nedá použít ke psaní. Z popisu je asi jasné, že jediné, co vám od takového augurona hrozí, je, že vás z jeho houkání budou bolet uši, nebo vás klovne či podrápe. A to rozhodně v konkurenci jiných magických tvorů nemůžeme považovat za nebezpečné. Kůroles. Těmto maličkým tvorečkům se přezdívá strážce stromu a nutno říct, že asi právem. Vyskytují se v Anglii, Německu, ale i Skandinávii. Jejich největší zbraní jsou mimikry, jelikož sami vypadají, jako by byli složeni z několika větviček, ze kterých na vás koukají pouze dvě malá černá očka. Obývají především stromy, které jsou vhodné k výrobě hůlek. Živí se hmyzem a za normálních okolností jsou zcela mírumilovní. Pokud je však strom, který je jejich domovem napaden, jsou schopni zaútočit na člověka a svými prsty mu vyškrábat oči. Kouzelník by si s nimi ale měl snadno poradit tak, že jim přinese pořádnou porci stínek, které jsou jejich nejoblíbenější potravou. To vám pak dovolí si ze stromu uříznout či useknout část, ze které si plánujete udělat hůlku. Všudyleska. Tito drobní cizopasníci připomínají kraby s velkými tesáky. De facto jsou ale miniaturní a pouhým okem není zas tak snadné je pozorovat. Přitahují je kouzla a tak často parazitují na větších kouzelných tvorech s hustou kožešinou. Jinak ale preferují kouzelnická obydlí, kde mohou pomaličku užírat z kouzelných předmětů jako hůlek či kotlíků zamazaných od starých lektvarů. Čas od času si však vyberou i mudlovské obydlí, kde s oblibou napadají elektroniku, která díky tomu selhává. Boj proti těmto škůdcům je velmi jednoduchý. Stačí pořídit některý z vhodných lektvarů na jejich hubení. Ovšem, když se přemnoží, nezbyde vám, než zavolat odbor pro dohled nad kouzelnými tvory, konkrétně pod divizi domácích škůdců. Tam si poradí s všudyleskami nacucanými posilovacím roztokem. Blikač. Tento tvor je popsán jako podivný kříženec žáby a opice, žijící v korunách stromů. Pochází z Jižní Ameriky, ovšem v současnosti ho najdeme po celém světě. Kůži má holou, hladkou a je zbarvená do zelena. Mezi prsty na nohou má blány jako žába, končetiny má dlouhé a silné, což blikačům umožňuje pohyb po stromech. Hlavu zdobí krátké rohy a jako zbraním slouží především ústa plná ostrých zubů. Na člověka ale neútočí, živí se drobnými plazy a ptáky. Své jméno tato fantastická zvířata získala díky velké bradavici na čele, která začne blikat červeně, když se cítí ohrožené.
Dříve ho tak kouzelníci využívali jako takový radar, který měl dát vizuální efekt, když se přiblížil nějaký vetřelec. Tlustobřich. Tento buclatý nelétavý pták pochází z ostrova Mauritius. Že se vám to zdá povědomé? Ano, skutečně jde o ptáka jménem Dodo, který je považován za vyhubeného, tedy alespoň v mudlovském světě. Je to ale díky tomu, že tito ptáci mají schopnost se přemysťovat a když tak učiní, zůstane po nich jen pár pírek. Když se tak začaly šířit zprávy o tom, že tento pták vymírá, Mezinárodní sdružení kouzelníků toho tak využilo a podpořilo jeho ukrytí, aby k tomuto omylu mudlové skutečně dospěli. Víla. Tady musím říct, že popis z víl z učebnice Fantastická zvířata a kde je najít mi tak úplně neseděl k tomu, jak byly popsány ve čtvrtém díle na Fanfarpálovém mistrovství. Zjistil jsem ale, že v anglickém originále bylo použité jiné slovo než v učebnici. Víla, tedy ta ze čtvrtého dílu, se totiž píše jako V-E-E-L-A-A, ale česky bylo prostě použito slovo víla. V učebnici jde však o jiného tvora s anglickým názvem fairy, což je ale přeloženo stejně a tak se do toho můžeme teď pustit. Víly jsou drobná a nesmírně půvabná stvoření, avšak nepříliš inteligentní. Mají miniaturní lidské tělo, velká motýlí křídla v různých barevných kombinacích, ale navzdory téměř lidské podobě víly nemluví. To rozumívají se bzučením. Jinak mají jen slabou kouzelnou moc, která jim poslouží na odehnání některých přirozených nepřátel. Proti člověku ale v podstatě nic nezmůžou. Ghoul může sice na první pohled působit odpudivě až strašidelně, jinak ale není nijak nebezpečný. Ghoul je jakousi podivnou zmenšeninou obra, který si libuje v pojídání hmyzu a obsazování kouzelnických stodol a půd. Jelikož však kromě skučení a občasného lomozu není nijak na obtíž, často se stává v rodinách jakýmsi mazlíčkem. Problém bývá, když se usídlí v mudlovské čtvrti, to pak mají práci zaměstnanci oboru pro dohled nad kouzelními tvory. Trpaslík jde o naprosto běžného zahradního škůdce vysokého asi 30 cm. Má neuměrně velkou hlavu ke svému tělu a tvrdým kostnatým nohám. V případě, že vám zamoří zahradu, máte jednoduchý úkol. Trpaslíka chytit, roztočit, aby se mu zamotala hlava a hodit ho mimo pozemek. Musíte si jen dát pozor, aby vás nepokousal. Ďasovec. Tyto vodní démony si jistě vybavujete ze čtvrtého dílu Harry Potter a ohnivý pohár. Světle zelené rohaté vodní potvůrky najdeme v mnoha jezerech na britských ostrovech. Jsou poměrně agresivní a k lidem nepřistupují příliš přátelsky, i když jsou případy, kdy si je ochočí vodní lidé. Ďasovec má velmi dlouhé prsty, které mají opravdu silný stisk. Dokáže tak svou oběť udržet dlouho pod hladinou. Nicméně obvykle do rukou chytá ryby, kterými se primárně živí. Navíc ho zapudí i mnoho jednoduchých zaklínadel. Šotek. Šotkové se vyskytují pouze v Británii a Irsku. Lidé si občas pletou s rarachy, na rozdíl od nich ale nelétají. Ani barvou nejsou tak výrazní, jsou hnědí, někdy až černí. Nejraději se pohybují v bažinách nebo poblíž vodních toků. Živí se hmyzem a jejich nejoblíbenější činností je dělání na schválu kolem jdoucím, které s oblibou postrčí do vody či bahna. Zmíráček. Tento malý, modře skvrnitý ptáček se vyskytuje v severní Evropě a Americe. Své jméno získal díky své pozoruhodné vlastnosti. Za celý život tento tvor nevydá ani hlásku, až při své smrti. To vyrazí táhlý skřek, který je složeninou všech zvuků, které zmíráček za svůj život slyšel. Navíc zopakovaných pospátku. Zajímalo by mě, jak někdo zjistil, že to tak je. Každopádně se jeho pírka používají do paměťových lektvarů, včetně veritaséra, což značí, že s dlouhou pamětí má mnoho společného i kouzelná moc tohoto tvora. Měsíčník. Měsíčníci jsou neuvěřitelně plaší, svůj úkryt opouští jen za úplňku, což není právě často. Mají hladké našedlé tělo, kulaté vypoulené oči a čtyřin pavoukovité nohy s plochými chodidly zakručené kopyty. Jsou rozšířeni po celém světě a známí jsou především svými podivnými tanci právě za úplňku. Předpokládá se, že tanční slouží jako předehra k páření, navíc je na něj prostě fascinující pohled. Pokud máte to štěstí, že tyto plaché tvory zahlédnete, můžete využít ještě jiné věci. Trus měsíčníků totiž slouží jako fantastické hnojivo. Huňáč. Huňáči lidem nedůvěřují, straní se jich. Jejich jediným smyslem života je hlídání koní, vyskytují se především v Anglii a Irsku. Mají dlouhou chlupatou srst po celém těle a neobyčejně velký nos. Chodí po zadních končetinách zakončenými kopyty, ruce mají ale jen se čtyřmi prsty. Můžou měřit až 60 cm a jsou bíložraví. Jak naznačovala jejich plachost, pro člověka nejsou nijak zvlášť nebezpeční. Klubienka. Tento tvor má kulovitý tvar a je celý pokrytý hebkou do žluta zbarvenou kožešinou. Je velmi oblíbená jako domácí mazlíček, ráda se mazlí, ale můžete si ji házet jako hopíkem. Pečovat o ní navíc není nijak náročné, živí se zbytky a drobky, které najde podobně a s oblibou majitelům vyjídá holuby z nosu, když spí. Ramora.
Jde o stříbrnou rybu, vyskytující se pouze v Indickém oceánu. Je přezdívána jako anděl námořníků, má silnou kouzelnou moc, pomocí které dokáže ukotvit nebo směřovat lodě. Na jejich ochranu je vyčleněno hned několik zákonů Mezinárodního sdružení kouzelníků, ramory totiž bývaly oblíbenou kořistí pytláků. Okřídlený kůň. Okřídlených koní existuje několik druhů a jejich samotné hodnocení ministerstvem není jednoznačné. Pohybuje se od 2 do 4x, podle druhu koně. Nemáme však specifikováno, kterou kategorii přiřadit k následujícím druhům, které do této kategorie patří. Jsou to koně abraxaské, velice silní obří koně, aetonské, kaštanoví hnědáci z Británie, graníští okřídlení koně, šedí a obzvlášť rychlí, a nejvzácnější testrálské koně, které jistě dobře znáte z příběhu Harryho Pottera. Majitele těchto koní jsou povinni je očarovat zastíracím kouzlem, aby je nebylo vidět při letu přes mudlovské oblasti. Možnou výjimku mají testrálové, které často nevidí ani kouzelníci. Já doufám, že se vám dnešní video, ve kterém jsme si probrali ty asi nejméně nebezpečné tvory světa čar a kouzel, líbilo. Předpokládám, že pokud už jste předtím někdy studovali učebnici Fantastická zvířata a kde je najít od Mloka Scamandera, takže jste o většině těchto tvorů slyšeli, anebo jste dokonce znali úplně všechny. Pokud ne, tak budu jedině rád, že jste se něco nového ze světa čar a kouzel dozvěděli a moc by mě potěšilo, kdybyste tomuto videu dali like a případně odběr, pokud se vám skutečně líbilo. Mně už teď nezbývá nic jiného, než doufat, že se společně uvidíme zase u nějakého příštího videa, ať už to bude Potrova hodinka, Magická sedmička, nebo prostě cokoliv jiného, co tady na tomto kanále v budoucnu vyjde. Thank you.